Takže čau z lidi, tu je Greeny a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát dalšího pranku. Na tohle člověka jsem vlastně už dělal prank, je můj bývalý herec a budu ho prankovat písní první soudní proces. Takže já jsem začal a určitě musím něco říct a on co jo, já jsem jo. Já jsem asi přeskočil jednou hůlku. Vlastně a já mám prostě kousek. Teď slíbení hudební. To je to čistý amatérismus. Hrozí těmto mladíkům až 3 roky za mřížemi. Kriminalisté ale celou věc berou velice vážně. Text písně totiž může působit i jako Můžeme návod. slavit o ublížení na zdraví, až případně vražda. Všechno to začalo tím, že se narodil debil se jménem Jiří Motýl, který už se každý debil. Tenhle debil nepochopil náš klip, pochcel se a brečel a dal policajtům tip. A jo. Tak si pustím, tak jo. Já si budu kopírovat další část. Tak jo. To pošlo. Já vám pustím tu část a vlastně to. Výzlové jsou mrtky, začaly mi vyhrožovat, že mě pošlou do vězení, prdel nastavovat. Jo, pardon, to tam půjdu. Víš, tak já se omlouvám, že to je, že píšu prostě, ale tak to je bohužel i v té písničce a já neovlivním, co v ní je, takže tak. Bohužel neovlivním, co je v té písničce. Takže bohužel to neovlivním, jo. A jo, já si budu skopírovat další část. Tak jo. Tady jsem napsal jenom menší část. A tu vám teď pustím. Výzlové to zkouší, ale výzlové utřou. Ale já to malinko upravuju, aby to nepoznal totiž. A tak. Já se snažím. A on furt píše WTF, XDD. Jako rally. A pán dělá, že je zase nepřítomen, takže já mu pošlu další část. Víte, jak já se omlouvám, že to bude psát i anglicky, ale jelikož já mám clownfish. Já si ho tady, já vypnu, když takto. Kde se to vypínalo? Kde se to sakra vypínalo? Já si nevzpomenu. Bohužel jsem to nenašel, tak to bude i v angličtině. Omlouvám se, to možná stihnu vystřihnout, zatím mi to mluví teďka. Takže jo, tady naštěstí se to neodeštvalo, tak uvidíme. Ale sakra, není mu to blbý předstírat, že je nepřítomen, já vidím. Počkejte střih. Vidíte, zavolal jsem mu a náhle je online. Víš, tak já mám pustím tady další část toho. Já když tak... Jdem roku s bitvou, výzlové to zkouší, ale výzlové utřou. První státní zástupce byl skurvenej buzerant s tak rozmrdanou řítí, že s ní nasedal na hydrant, bral to osobně, chtěl nás poslat sedět. Naštěstí se případ přesunul na Prahu 5. Tak to dostal normální mladý rozumnej týpek, co na to nekoukal tak, když mu zaskočí čípek. No a vlastně tady... A pořád dělá, že tady není, přitom vím, že tady je. Já mu napíšu, nedělej, že tady nejsi, vím, že tady se nedělej, že tady nejsi, když ty jsi. Jenom tak mimo prank, jelikož budu dělat. Já fakt takovýho tutoho člověka nesnáším, pane bože. A bože! Ten prank zase bude mít 50 hodin. Ale očividně, když nám neodepisuje, tak nám na to předchozí asi dost skočil s těma
vlastně, já vám tohle přečtu. Fízlové jsou sračky, začaly vyrožovat jiný postup dověrení prdel slovat vlastně. A tady už mi vlastně přestal odepisovat, takže očividně mi na to skočil, takže tak. No, tak já to jdu vydat, jelikož mi na to asi docela dost dobře skočil s tím, že mi neodepisuje, jelikož já bych asi taky neodepisoval, kdyby mi někdo napsal něco takového, jo, a věřil bych tomu, takže tak. Takže, jo, takže já to jdu vydat a jo. Krátký prank, 5minutový, ale OK. Zkusím ho ještě na někoho jiného, tenhle ten prank, takže jo, čus.